číslo 1 Michal Šperl, Slávia Plzeň. Na dráze 2 Jakub Renz, Motorlet Praha. Na třetí dráze Michal Přidil, Motorlet Praha. Na čtyřce se představí Filip Chrápavý, Fakultní klub Brno. Na pětce Tomáš Ludvík, Lokomotiva Beroun. Na šestce Kristián Svoboda, Plavecký klub Písek. Na sedmice Richard Miegel, Plavecký klub Česká Lípa. Na osmice Matyáš Pospíšil, Plavecký klub Jindřichův Hradec. Dorostenecký rekord drží Marek Osina z Komety Brno 2:03:33. Marek se nám představí v příštím finále. Já si myslím, že se nám tady zopakuje situace ze 400, protože Tomáš Ludvík, který plave na 500, je výborný znakař a zatímco Filip Chrápavý na dráze číslo 4 naopak výborný prsař. To se přesně ukázalo na dlouhé polohovce, uvidíme. Je to tak, Tomáš Ludvík se dostal do čela. Na 100 metrech 59-54, Filip Chrápavý 1:00:66. Jakub Renz 1:03:08. Tak stalo se přesně to, co jsem předpovídal, Filip Chrápavý a za čtyřteřinovým náskokem před Tomášem Ludvíkem po prsovém úseku a Filip si plave pro zlatou medaili. A třetí místo a druhé, tam ještě probíhá souboj mezi dráhou 5 a 6, na šestce plave Kristián Svoboda. Filip Chrápavý 2:08:05. Tomáš Ludvík 2:11:27, Kristián Svoboda 2:12:62. Ještě si počkáme na potvrzení výsledků. V tuto chvíli jsou výsledky oficiální. Medailisté Filip Chrápavý, Tomáš Ludvík, Kristián Svoboda. Gratulace a my přejdeme k